Motherfucker! How much does it finish? Hola, dokna, jo? Já se Všechno je propadáme, jdeme jim... Hlavně to nerozbíjej. To je vejce bílého drata. Dejte na to! Ne, Peťo, ty si fakt piče, hej, ty taky piče. Ty jste fakt onani, vole. A jelej! Pičo, ne, tak jelej! Pičo, ty si nebudu... Ej! Pojď, pojíš! Ne, nevíš! Ne, ne, to jsou stresné krasy. Ukaž ten penis! Jo, a penis patří do peše! Tak.